Ahoj, se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Planet Crafter a tohle je prequel ke hře Subnautica evidentně, protože se potápím, moje základna se potápí. Ano, musel jsem zde vystavět, nezapomněl jsem tady něco, já to můžu rozebrat, jej. Já jsem tady musel postavit druhý patro já jsem měl, ale to bylo využívané k něčemu jinému, tak jsem musel rozšířit a přestěhovat všechno komplet z toho prvního do toho druhého. Protože tady jsem byl jaksi už zaplaven. Ono ty věci tak nějak fungují, oni nefungují, když jsou částečně pod hladinou a některý fungují, jo, tohle už přestalo, před chvilkou to ještě fungovalo, teď už je to bez energie, takže to musíme přestěhovat, to rozebereme, já to vezmu asi už všechno, nebo všechno, co se mi vejde do toho, to je všechno, dva, to přestěhujeme tady vejš, uvidím, snad se nebudu muset stěhovat znova, jako, to už ne, jako to radši vyhořet, to fakt radši, tu základnu zapálím a bude. Jo, jako hladina stoupá stále, obávám se, že asi to nebude dobrý, no. Uvidíme. Takže nechme se překvapit. Každopádně tady rozeberu tyhle ty srandy. Ještě já postavím nějaký vrtáky, těch mám docela málo. Ono se to tady docela změnilo od předchozí prvního videa, takže mám tady nějaký platformy se solárníma panelama, platformy s větrnýma turbínama, dokonce tu máme i jadernou elektrárnu, pak je tady nová budova, ta slouží k pěstování věcí, tady pěstujeme různý druhy jídla, kytiček a ty pak slouží nejenom k jídlu jako takovému, ale k výrobě různých dalších věcí, jo, vidíte to, já mám ty řasy. A tady máme řasu, to dáme sem. Počkej, já můžu použít tři řasy, tři vodu. Tak, tři vody, tři řasy. A máme vzorek bakterie. A pak máme mutagen ještě. A na to potřebuji methane cartridge, což ještě nemám. A zatím nevím, jak dostat, takže si zatím necháme tady. Já mám taky podezření na tu hru, že my vytváříme vlastně tu planetu ze Subnautiky. Ono to asi není pravda, ale rád si to tak představuju, že z tohohle vlastně, z tohohle, co tady vyděláme, pak vznikne ta planeta ze Subnautiky. To byla docela sranda. Tak, tady máme vrták automatický, tohle je automatický vrták, který nám produkuje ty základní suroviny. Myslím, že hliníku. Hliník jsem tam ještě nedostal. No. Nevím, jestli to má smysl dávat sem ty věci. Když tady... Počkej, to tady sem nepatří. Když se tady za chvilku potopím, jo. No, to jako... to nebude dobrý. No, uvidíme. Já to když tak pak přestěhuju. Tady máme spoustu věcí. A... budeme, jo, ty vrtáky postavit, takže potřebujeme nějaký vrtáky, těch mám málo. Potřebujeme, postavíme dva, takže celkem čtyři železa, titánio a hliníky, ok, takže raz, dva, tři, čtyři. Jo, to je všechny hliník, co mám, wow. Tak to je pecka. To je pecička, to jsem myslel, že jsem na tom líp, no tak hliník nemáme. Tady už se začínáme lehce. Kam to dáme? Já mám vrtáky tady, ale já se obávám, abych je zase nestěhoval, tak je dáme sem zatím. Tady je můžem prdnout. Kolik to žere energie? 8,5. To je v pohodě. Já mám tu jadernou teďka a ta je docela dobrá. Ta produkuje hodně. Tak já se můžeme asi podívat, já jsem začal se trošku ještě stěhovat tady nahoru, mimochodem mám jetpack, takže můžeme lítat. Tady, jo, tady máme odpaliště raket, což je pecka. A je super. Je to teda trošku jinak, než jsem myslel, částečně některé věci. Máme zde asteroidy, rakety, které přitahují asteroidy, takže můžeme přitáhnout dva druhy asteroidů, jednak zde je uranium. Tady uranium a tady je iridium, což jsou dva takový
dvě taky suroviny, ze kterých děláme ty tyče a používáme je třeba na tu jadernou elektrárnu a nebo na to vytápění. A pak zde máme satelitní rakety, družice, se kterými můžeme mapovat pak oblast. To funguje trošku jinak, než jsem teda myslel, že to bude fungovat, bohužel. Ono údajně to funguje tak, že tady máme tu obrazovku s mapou. Takže my jsme vyslali satelit a vidíme mapu, takhle oblast. A já si myslel, že to bude fungovat třeba tak, že budeme vysílat víc těch satelitů a budeme mít větší pak mapu postupně, jo? Že prostě první satelit, tahle část, druhý satelit, další a tak dále, tak dále. A prostě to bude to. No a ono se to odvíjí od toho, kde máme ten display. Takže když ten display postavím pak někde kus dál, tak se mi zase zobrazí ten kus té mapy, což jako je asi v pohodě, ale možná by se mi líbilo víc, kdyby člověk musel opravdu jako zainvestovat do té satelitní infrastruktury. Ono to není žádná levná sranda, ty satelity, ale bylo by to zajímavý. Proč já jedu touhle obklikou šílenou? Vyšplhám to? Vyšplhám to, dobrý. Tak, no já tady nahoře jsem začal přesouvat, protože jsem neviděl, kam až to jezero půjde. Protože mám takový pocit, my jsme v polovině toho jezera teprve. V polovině utváření jezer, takže já asi velmi pravděpodobně budu muset zase stěhovat. Což je paráda. Takže tady máme už první jakoby části přesunutý solární panely a nějaký vrtáky a je menší základna. Tamhle jsem vytvořil, tam to možná bude upgradeovat, jo. Pojďme se tam podívat. Tohle je biomasa, tady se produkuje biomasa. Čím víc má biomasy, to znamená v podstatě tamhle, jak se produkuje ta tráva, tak to je biomasa. Čím víc toho budu mít, tím rychleji to bude. A tady se to dá asi napojit na něco asi. Tím rychleji to bude produkovat ty biomasy a tím já budu moct odemykat tyhle ty další věci. Takže na tom taky bude potřeba zapracovat ještě. No, ale pojďme se podívat asi. Pojďme se najíst. Pravděpodobně. Něco zdlábnout. Co je tohle? Jo, to je ten V3 tube, ten jsem dal sem z nějakého důvodu. Tady jsem to chtěl přestěhovat. Já si totiž myslím, že to jezero bude tamhle, hladina bude asi zhruba tamhle. Protože tam už je placka, tam už by se to přelilo někam. Takže celý, jako asi pravděpodobně celý tohle bude zatopený. Nevím, uvidíme. A teď se setmělo, což je super, protože teď někam asi jako se moc nedostanu. Takže jídlo asi vezmu asi tady. No a... Nebo půjdou asteroidy? Možná, uvidíme. Vydáme se na další průzkum okolí. Já jsem tady spoustu už věcí prozkoumal. Už je možný tady ty trosky, tamhle tady. Tady taková soustava. Tam je to takový hodně divný, tam jsou kaniony různý a lešení, přes který se dá líst a je tam taky ještě nějaká loď ztroskotaná. Ale kde jsem ještě nebyl tímhle směrem, tamhle za tou skálou, tam by se taky mělo něco nacházet, tam to vypadalo jako hezná brána, tak uvidíme. Já budu muset pravděpodobně si postavit asi nějakou, hele, hliník, ten beru vždycky. Základníčku na kyslík hlavně. Já mám sebou kapsly a mám sebou vodu, kterou za chvilku budu potřebovat, ale i tak by bylo dobrý mít nějakou tu budovu, takže počkej, já potřebuji dvě titány, jestli si to pamatuju dobře. Dvě titány a tři železa a silikon. Takže... si železa, tam dojdeme a budeme to mít to postavený. Z dálky to vypadalo jako hvězdná brána. Trošku to jako připomíná. Nevím, to je nějaká, co to je za strukturu. Taký prstenec kolem lodi, nebo nějaká konstrukční struktura. Těžko říct. Páně, i tady se to začíná zatopovat nějak. Ano, mě pobavilo teda to, jak vlastně ta hra vás upozorňuje relativně brzo na ten hydratační level.
což je jako fajn, že včas vás to upozorní, ale na kyslík, že vám dochází, vás upozorní až těsně jako před smrtí. To je takové, ech. No nic, tak si tady postavíme základníčku. Tak. Počkej, já potřebuji ještě jednu železo, když jsem měl dvě. Teda tři. OK, tak nic. Hele, železo. OK. Tak. A postavíme tohle, nadýcháme se. S pitím, vzhledem tomu, že to doplňuje 100% žízně, tak nechám až na poslední chvíli. Tak, co tady máme? To beru, to beru. To tady zatím můžeme nechat. To není úplně nutný. Tohle to rozložíme. Doufám, že tady najdem zajímavé věci. To vypadá zajímavě docela. To vezmeme takhle celý. A... Vezmeme tohle. Tyjo, ty semínka, nevím, jestli je brát. Já jich mám spousta, ještě nemám vůbec postaveno. Dostatek těch růstových komor. A bych potřeboval hlavně hliník do prčic. Vodu můžeme vzít. Tohle vezmeme, to bude dobrý na kyslík. Tak vodu vezmeme, to se rovnou napiju. Tak, a já vezmeme ty semínka. Jo, ten lilek, ale ten potřebuju, to je pravda. Lilek potřebuju. Ten je potřeba. Počkej, vezmu tyhle, jsou 400. OK. Co tady necháme? Asi nějaký to železo, ne? Železa je všude víceméně dost. Vezmeme ty kytky. A tady, tyjo, tady toho je. To bude, jo, to bude chtít cesty zpět. A tady je topení ještě rozebrat. Můžeme. OK, tady můžu jít sem. Open Fusion Reactor. To jsem nepochopil, k čemu to slouží ještě. To budu muset vyzkoušet pak. Já už jsem našel jeden. Hele, tahle tyčka, ta je dobrá. OK. Boom, boom. Tak, tady jsou další kitky. Vezmeme ty 400. A... Je tady věcí. Je zpráva. Dneska jsem byl na inauguraci vesmírné varpové brány. No, varpová brána, to ono to vypadalo jako nějaká brána, typ nějakýho... nacvětelného pohonu, OK. Trvalo to 2 roky to postavit. A konečně bychom byli schopni snadno dosáhnout Izitial Prime sektoru. Ale i hned po zapnutí hlavního reaktoru všechno se pokazilo. Energie šla okamžitě dolů, všechny reaktory a stabilizátory se rozbily a během několika... To nemáte žádný testování nebo co? A během několika minut... během několika minut. A vesmírná loď byla nevysvětlitelně přitáhnuta nejbližší planetou. Zkoušeli jsme všechno, abychom to spravili, ale zdá se, že se nedá nic dělat. Veškerá všechna posádka uprchla přes unikové moduly. Vyslal jsem nouzový signál. Jdu do svého modulu. Jaká ztráta času, všechny ty měsíce práce a všechno je ztraceno. Nechápu, co se stalo. Tohle se nemělo stát. OK. Jsem vyplýtval svoji jedinou kyslíkovou kapsli, abych tady přečetl tuhle zprávu. Jo, tady jsem byl. Dobrá, tak se musíme dostat pryč teďka. Zpátky do té naší budovy, nadejchat se. No a tady teda se ještě vrátím. A budu to tady muset nějak dokontrolovat. Otázka je, co je tamhle, jestli tam je něco ještě, nebo je to konec mapy. Já jsem se tady v některých svých průzkumech dostal nahoru i na ty skály, tam už trošku blbě fungují textury, tak člověk začíná lehce propadávat. A vypadá to jako taková nekonečná, lehce nekonečná mapa, kde je tady jenom kousek pár zón kolem nás a pak už nic není, pak je jako nic nedoděláno. No tak uvidíme, kam ještě se dostaneme. A má základna začíná být lehce pod vodou.
to není dobrý, to není dobrý. Rychle asi pryč. Rychle bude muset se dostat odsud někam do pryč. Teďka nastává velké stěhování opět a potřebuju spoustu železa, což bude teda pecka. Musím vystavit ještě další ty apartmenty a musím vystavit dveře, to máme. A tady se to všechno bude muset postupně přestěhovat, no tak to je skvělý teda. Oh my god, to bude něco. Můžu něco vzít už teďka? Nevím, radši ještě ne, vše. Já jsem si to postavil, uvidíme, jestli to bude stačit, no snad to nebudu stěhovat po třetí, jako fakt ne. Přemýšlel jsem, že půjdu nahoru, ještě udělám třetí patro a půjdu vejš, ale na to už asi kašlu. A teď si říkám, jestli to spíš nepostavit tamhle. To by teoreticky možná taky šlo, ale já nevím opravdu, jak se to všechno bude zaplavovat, takže to zkusíme. Zkusíme to tady, uvidíme. Zkusíme přežít zde. A skutečně jsme přežili tady v nové základně. Já jsem to tady pár hodin stěhoval. Všechno, no, pár hodin. Ono, chvilku to trvalo, než jsem to přestěhoval. Mimochodem, kdo najde starou základnu? Ano, je tamhle. Bluňk, tady je moje stará základna. Když jsme se viděli, nebo před chvilkou, pro vás, pro mě to den, to voda byla tady někde a teď ani třetí patro by mě nezachránilo. Možná čtvrtý. A možná ani to ne, i to by bylo lehce pod vodou, ty patra nejsou tak vysoký. Takže tak pátý patro až no. Takže tady je to všechno zaplaveno, všechno jsem to odstěhoval, teda kromě těch sošek, počkej, si vezmeme asi, ok. A jo, všechno je to... Ono to asi funguje pod tou vodou, ale je to pod vodou, no, tak to se mi tam nechce bejt. No a zaplavilo se mi to až sem, takže tady mám lehce pokotníky zaplavený větrný elektrárny, ale to je dobrý. A pak tady tenhle ten jaderný reaktor a tady asi taky v pohodě. Dál už to nestoupá. Tady mám ještě trošku, možná posuneme sem třeba takhle lehoulince. Tady budeš vrtat. Tak. Tak. No, tady rozjíždím svou produkci rostlin. Ještě to tady zvětšíme nějak, protáhneme dál. A děláme tady tyhle ty bioplastik nugety. Tyhle ty hnojiva. Dvojku hnojiva jsem ještě nedělal. Jo, to jsem nedělal, protože nemám ten methane cartridge. To ještě nemám, to neumím. A dělám explosive powder a mutagen, ten ještě taky nemůžeme. No, takže to tady vyrábíme, to je potřeba. Potřeba je to proto, že jsem vyrobil druhý vrták, aby by to tvořilo nějaký základní suroviny. Bohužel, škoda, že si můžete vybrat, nebo nějak skartovat to. Vyhazovat, ničit ty suroviny, protože já mám spoustu některých surovin a nevím, co s nima už pak, nemám to kam dávat a stavit další a další sklady, ta hliník, ten se hodí vždycky a stejně jako ten superaloj, který jsem tady nazbíral poslední dobou hodně. Tak, co je novýho je to, že já jsem si udělal trojkový jetpack máme, postavil jsem tady tohle základna, tady máme ještě nějaký starý dvojkový tyhle ty vegetuby. Tady co tady mám, jo, látku a tree bark, ano, kůru, zase na to se podíváme za chvilku. Druhý patro je k vytápění, tady máme topení, vše možný, takže tady se vytápí, výhled tu máme na naši starou základnu, tamhle někde. Dole uvidíme, jak dál to tady budeme, jak dál se to tady bude rozšiřovat. Každopádně, co jsem tady chtěl dát, jo, tohle, to tady máme stůl, vyzdobíme novýma raketama. Já tady mám hnojivo. Je, počkej, co já jsem dělal? Já jsem dělal raketu. Jasně, vidíte, uděláme raketu. Tady mám dva sběrače vody. Tak, my to vodemklu novou raketu. Nová raketa je biomas raketa. Můžu postavit. Já jsem našel ten motor raketový, tak to je paráda. To jsem našel někde prostě v bedně, tak to je super. A jo, já se už nemůžu ani podívat. No tak to odpálíme, to mi zvedne o 1000% ten multiplikátor produkce biomasy, tak to by mohlo být sranda. Blup. Škoda, že ještě nemají všechny zvukové efekty, no, tak na to budeme muset počkat. Jsem zvědavý, jak se ta hra promění do budoucna, jak se vlastně Subnautica měnila.
je, když procházíte ty různý lodě ztroskotaný tady a čtete ty záznamy, tak je to dost podobný tomu, co byla Subnautica ze začátku, jo, různý jako lodě tady, nebo podobný, je to takový jako styl podobné záhady tam, jo, že už několikátá loď, myslím, že byla jakože vytažena nějakou anomálií, nebo něco se jim stalo jako v rámci nějaký anomálie. Jedna byla vytažena z hyperprostoru a ztroskotala tady, pak další loď tady byl nějaký ten prstenec, že jo, to jsme četli, který nevyšel ku nějakým poruše, která byla asi způsobena třeba zase nějakou tady anomálií. No je, že to je taky všemožný záhadný, tady se něco bude dít na té planetě, tahle planeta bude všelijaká záhadná. Tady jsem udělal tyhle z ty VeggieTube trojky, ty bohužel nejdou dovnitř, tak musí být venku tady někde. A nejdou ani na plošiny, což je zvláštní, to je škoda. Nejdou na plošiny. By bylo dobrý, kdyby šli na plošiny. Tady moje elektrárna, mám dva velký jaderní reaktory už. Tady je ten malej, tady je ten velký. Takže dva velký jaderní reaktory. No, tady jsem to všechno tak nějak prošel. Tady máme náš biodom, myslím, že nevím, jak se to jmenuje. Biodom, ano, biodom. A já mám i biodom dvojku, na to se taky podíváme, ještě biodom. Biodom je v podstatě, slouží k odemykání dalších věcí. Tady se mi, až budu mít 500 biomasy, tak se mi odemkne Flower Spreader dvojka. Takže budeme moc šířit více rostliny a biomasu. Já si myslím, že do toho půjdu, počkej, dá se to tady, ale já to nemám sebou, že jo. Že bych tady stavil ty VeggieTube dvojky. By bylo dobrý možná, uvidíme. Pak vyzkouším. No a tady je jeskyně, kde je tady? Tady je jeskyně. A jeskyně, ty jeskyně, těch je tady víc. A jsou jakoby zamrzlý, jo. A vy postupně jak terraformujete tu planetu, tak se vám daří je, ten led prostě roztaje. A, nebo nějaký, asi to je led. A vy můžete pak jít dovnitř. A tady si natěžit ty super vzácné věci, jako to osmium a síru, sulfur. A můžete tady pak jít do další části mapy, tady vám to udělá přístup dál. Tady se nachází teda většinou základní suroviny, ale lze tady najít i hliník a lze tu najít i... I síra, myslím, že jsem tu byl schopen najít. Ale nevím, co je dál, teda upřímně. Tady dál jsem nebyl ještě. No, tady je hliník. Tady je síra. Síra je důležitá, tyjo. Síra je dost důležitá. Tu je potřeba natěžit. Mrkneme se, co je dál. Jo, ono se to propojí. Já tady půjdu pak těžit o svém volném čase asi, ale nebo na streamu, třeba jestli budeme streamovat, i když ono to nemá moc velkou sledovanost tahle hra. Jo, tam je ten, tam se jde, tady už jsme byli v téhle lodi. Nevím, jestli to mám kompletně všechno prozkoumaný, ale přes tohle jsme šli sem. Ok, to je propojený, dobrá. Ale má kdo ví, jakou sledovanost na streamu, pač to hráli zase všichni velcí nebo větší čeští streameři, takže ty už mají lidi odkoukáno, nakoukáno a už je to nezajímá, takže na streamu to asi už dávat nebudu, ale nějaký video z toho ještě uděláme. Další motor, no nekecej, to je hezký, to je tak nějak všechno, asi vezmeme. Jo, a tady jako písečná bouře a to je jako okraj mapy asi, předpokládám. Nachází se tady nějaký jako zajímavý suroviny, bedna se tu nachází. Titánium, jo, ok. Můžu já postavit obydlí teďka? Můžu, ale nemám silikon, abych postavil. Čiže já si pro jistotu natěžím nějaký silikon, tady odhodíme jedno titánium, tolik nepotřebuji titánia. A v případě emergency pohotovostního nějaký potřeby si postavím chajdu. Jo, mikročipy mi už nefungují mimochodem, už nejdou odhalovat, jako dekódovat nějak. Už je to, já spíš použiju asi tu kapsli s tím oxygenem, s tím kyslíkem, není potřeba. A i když možná tady můžeme postavit něco.
Když už jsem tady a mám ty suroviny, tak to tady postavím. Ty mikročipy mi nejdou už dekodovat a získávat z toho ty technologie. Což je škoda. Asi. Přitom mám ještě furt nějaký zamknutý věci, tak nevím, jestli jsou některé věci určené k dekodování přes ty čipy, nebo jestli ty čipy mají prostě nějakou danou. Fertilizer se hodí, tohle se hodí, a sulfur se hodí, tohle mám Habakuk, to zatím rád nebudeme. OK, jo, jestli mají jenom určitý technologie daný, který se přesto dají odemknout, a ty už jsem odemkl, nebo nevím, jak to funguje. Každopádně už to nejde, už to nefunguje. Takže těch tam mám už tam mám dva nebo tři čipy, teď je další. Dobrá, tak to jsme prozkoumali tady tu část, trošku přestěhovali se zase, doufám, že se stěhovat znova nebudu. Teď tam máme další fáze té terraformace, je zatravnění v podstatě, takže postupně možná asi bude růst tráva různě, všemožně, zvlášť když jsme teďka vyslali tu raketu. Tak to přidává ten multiplikátor. Ještě se podíváme, jak jsem na tom, co se procent týče. Se tady napiju. Šlohnem vodu jednu. Tak dobrý. Ten jetpack je super, ta rychlost toho pohybu, to je fajn. Takže necelých 29%. Pomaličku setinka za setinkou to leze. Musím to zvednout. Produkci. Ale biomasa leze docela rychle, to jsme teďka fakt urychlili. Kyslík. Ten se vůbec nehybal, teď to trošku zrychlil. A teplo je pomalý. Teplo bychom měli trošku zrychlit. Já bych měl mít nějaký iridium. Ano, máme tyče, tak vytvoříme zase nějaký topení. No, dobrá, pro dnešek to všechno. Vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Planet Crafter. My se jako, že uvidíme zase někdy příště. Tak čau, kolik mám energie? 344, to je krásný.